Hele, ty Nike jsou určitě fejkový, co? To ti určitě šila babička, fejkový. Hele, znáš tu hru Vietcong? To znáš, ne? Ty křichvát. To umíš, ne? To se učil, jsi byl malej, že jo? Hele, u nás pod barákem máme dole večerku a ten prodavač je ti celkem podobný, není to tvůj strejda? Tohle asi já ti nemají, co? A jak u nás přijímá so? Hele, je tvůj děda taky samuraj? Proč jsi jako tak žlutej, ty jsi byl jako malej, tak jsi jako chcel proti větru nebo co? A jak vlastně jíte gulášovou polívku hulkama? Já mám vlastně taky kámoši větnamce, to určitě znáš, jo? On se jmenuje nějak... No teď nevím, ale určitě víš, o koho jde, že jo? Nikdy jsem neviděl větnamce večit psa. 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 A jak u nás?